ty jsi tam, ale takže můžu počítat, že tam v těch barákách by mohl být, ale... Těžko říct. No, tam přímo, přímo v tom baráku byl, no. Ne, to bylo tamhle. Jo. Tak ho jdeme najít. Pak tu to roty. Tak kde si parchám to je? Tady to bylo ne, tamhle. Tamhle. Tamhle je zmrt, vole. Jo, ty vás zmrt v tom autě, kundi bát. Hele, on nahoře, to je on, ten vpravo, on běžel vedle toho auta. On vůbec nesedí v tom autě ten jeden. User entered your channel. Tady. Co děláte? O, to je v píči. Aha, pak dí. Tu máš, vole, zmrde. Tu máš, zmrde. A ještě. Zmrdí, vole. Já si jdu pro pití. Takhle se to dělá. Tak jsem tě pomstil teda. Ty píčo. Ještě žiješ? Ty králo, tak tohle je revenge. No zeptej se, jestli děje, co se mi provedl. No ne, jenom jestli to, že si jdu pro to pít.